Happenings už Open vyvrcholil společným koncertem pražských základních škol. Svůj talent předvedli děti v Salateréně ve Valčínské zahradě a slyšet byly melodie od významných hudebních skladatelů. Od malých umělců zazněly skladby například od Wolfganga Amadea Mozarta, Johanna Sebastiana Bacha nebo Antonia Vivaldiho. Hudba se zahradou Senátu nesla za účasti vzácných hostů, včetně patronky projektu a nadačního fondu Magdaleny Kožené. Je to, co tady děti předvádějí, jejich celoroční práci a to, co vlastně s nimi učitelé nacvičili, je důkaz toho, že co děláme, má smysl. Mezi dalšími významnými hosty, kteří si krásné melodie v podání malých umělců přišli poslechnout, byli zástupci hlavního města a Senátu. Ti zároveň celou akci společně s městskou částí Praha 1 podpořili. Když si uvědomíme, že se říkalo, že co Čech, to muzikant, tak já věřím, že i dnešní děti mají něco svých rodičů a prarodičů. To je přesně to, co prostě je potřeba té veřejnosti ukázat, že prostě má smysl tady to naše rodinné stříbro, ty Zušky, podporovat a podporovat ty děti. Cílem projektu Zuš Open je mimo jiné vzájemné prohlubování spolupráce mezi jednotlivými školami. Musím vyjádřit obdiv Zuš Open a jejím organizátorům, protože opravdu to není jednoduchá věc, zorganizovat celostátně takovou akci. Je to úžasný výsledek sdílení pozitivní energie a zapojení všech členů našeho týmu a především samotných škol. Na závěrečném koncertě vystoupili děti z celkem 14 pražských základních uměleckých škol. Radost z umění rozdávali mladí solisté i dětské komorní soubory. Zuš Open je akce, do které se zapojilo 400 základních uměleckých škol ve 330 městech České republiky. Jde už o její druhý ročník. Lenka Castillo, Televize Praha.